abych si dovolil drobnou takovou svoji promluvu, jsme v době, jak už jsem říkal, kdy duševní onemocnění se dost často vážou k době, ve které žijeme, v této rychlý, nárokový, výkonný, nebo výkonnostní době a možnost se občas trošku zastavit a nějakým způsobem vlastně zreflektovat, co zažíváme. K tomu právě třeba aniž by bylo nutné dojít až do nějaký krize, kdy se stane něco opravdu závažného a pak se z toho člověk v uvozovkách líže poměrně dost dlouhou dobu, tak existuje zároveň síť aktivit, který předcházejí tomuhletomu kolapsu do jisté míry. Je tady velká síť aktivit, které podporujou, ať už jsou to psychoterapie, ať už jsou to přesně promluvy peerů, lidí, kteří mají svoji vlastní zkušenost a dokážou nějakým způsobem předat spoustu svých vlastních zkušeností, svých vlastních postupů, jak to třeba zvládli. A V rámci duševního zdraví je hrozně fajn, že se dají třeba udílet i ceny, protože lidi, který v duševním zdraví fungují nebo nějakým způsobem se v těch aktivitách podepisují, tak si zaslouží ocenění. A zaslouží si ocenění nejenom ti, kteří udělají něco, co je opravdu vidět, nebo co pohne třeba systémem, ale ocenění si zaslouží každý jednotlivý člověk, který se duševnímu zdraví věnuje, ať už je to pacient, nebo je to terapeut, nebo je to pracovník právě v sociálních službách, protože tohleto odvětví díky tomuhletomu odvětví můžeme normálně žít a normálně dejchat. A to je aspoň pro mě strašně důležitá věc. A jak jsem mluvil o těch cenách, tak bych tady rád přivítal zástupce, kteří udělují cenu Psycho-Oscar. Pojďte za mnou. Tady vám dám jeden mikrofon, druhý mikrofon a takhle. Dobré odpoledne. Dobrý den. Takže ještě jednou dobré odpoledne. My bychom teď chtěli představit naši cenu, kterou už udílíme letos druhým rokem, která se jmenuje Psycho-Oscar. Je to takový zvláštní název, ještě zvláštněji se píše, ale nese v sobě i něco takového, kdo umí anglicky, známého lidem, kteří si třeba prošli nějakými strastmi, ať už způsobenými třeba životními problémy, nebo tím systémem, kterým prošli v životě, systémem třeba péče o duševní zdraví i. A to je to slovo scar. Jestli víte anglisti, tak to znamená jizva. Takže je to vlastně taková psychojizva, ale je to i cena. Upozorňuje na tu jizvu, kterou si spousta lidí, kteří mají nějaké duševní problémy s sebou, životem nese. A než tu cenu předáme, tak bychom chtěli tady něco říct o tom, proč jsme se rozhodli tak, jak jsme se rozhodli. Možná, že někteří z vás už si pamatují na loňské předávání této ceny, které proběhlo v Altě a ocenění byly Mark Steven Hoffenbeck za propagaci a výuku otevřeného dialogu u nás v České republice a dále iniciativa Neklid.net. Letos bylo těch kandidátů opět více, ale cenu jsme se rozhodli udělovat jenom jednu. Původně jsme chtěli udělovat i cenu veřejnosti, ale v té naší skupině, která se pojí s tou cenou Psycho-Oscar,
za psychiatrii alternativnější a humánější, se nikdo nějak neměl k tomu, aby hlasoval, tak jsme se nakonec přece jenom k té jedné ceně uchýlili. To znamená, měli jsme více kandidátů, více nominovaných, ale vybrat jsme mohli jenom jednoho. Já bych chtěl zmínit, že jsme uvažovali třeba o Zahradě 2000, která už další dobu provozuje to, čemu se říká otevřený dialog. Možná, že někdo neví z vás, co to je otevřený dialog, ale my se k tomu ještě vrátíme za chvilku. Uvažovali jsme také o Jindřichovi Jašíkovi, který napsal zajímavou knihu Cesta ze schizofrenie. Ale nakonec jsme se rozhodli, že tu cenu předáme týmu lidí z Brna. A vy už asi někteří víte, nebo mnozí z vás víte, jak se ten tým nazývá, nebo ten projekt. Ano, já bych prosil o fanfáru. A prosil bych, aby k nám přišel zástupce projektu Nejsem cvok, Martin Novák z Brna, a přišel si převzít cenu Psychoskar za rok 2020. Děkuju za pozvání. Martine, já ti z celého srdce blahopřeju. Já myslím, že i moje kolegyně tady vám celému týmu chtějí poblahopřát, proto jsou tu. A teď jde o tu cenu. Ještě jednou bych prosil o fanfáru. To vypadá. Já myslím, že si úplně, Martine, zasloužíte váš tým. Ještě tady máme takový certifikát, který bych poprosil kolegyni Janu, aby předala. Děkuju. A možná, že by si nám, Martine, mohl ten certifikát ukázat trošku na kameru. Jo, takže takhle to vypadá, to je ještě takový symbol Zlonska, který se zachoval, když jsme dávali takové magnetky na ledničku, jestli znáte. Tak děkuju moc, já jsem moc rád, že jsem tady s vámi. Jsem tady teda jako zástupce celého našeho týmu. Ano, já chci říct, že vlastně jsme pozvali více zástupců, ale nakonec mohl přijet jenom Martin. Pozvali jsme ještě kolegyni Martina, která nemohla kvůli covidové situaci přijet. Takže nakonec to bylo jenom na Martina. My jsme moc rádi, Martine, že jsi dorazil z toho dalekého Brna. A jak se cítíš? Co bys si chtěl k tomu říct? Já jsem z toho celý nespůj, z takového přebírání cen, to je pro mě úplně nový. Ale chtěl bych říct asi, že si toho moc vážím a my jsme si tak o tom povídali v Brně a musím říct asi za nás všechny, že to je jak velká podsta pro nás, protože já teda za sebe jsem trochu byl u toho, když tady ten nápad vznikal, povídali jsme si o tom s Borkem a potom nějak to šlo celý trochu mimo mě, ale moc si toho ceníme právě proto, že to je něco, co vychází z klubu Mosty, od lidí, kteří mají sami nějakou zkušenost psychiatrickou a je to hrozně hezký vlastně vidět, že si všímáte toho, co my děláme, že to je pro vás nějak jako zajímavý, že se vám to zdá dobrý, tak to je pro nás asi to jako největší ocenění vlastně.
Zároveň taky je to velká čest přebírat tuhle cenu po Markovi, se kterým taky vlastně spolupracujeme. A po iniciativě Neklid, která si myslím, že dělá taky důležité věci v českém kontextu, takže díky za to. Tak taky děkujeme, Martine, a ještě jednou prosím potlesk pro tým časné podpory projektu Nejsem Svob. Děkuju. A my jsme se s Martinem dohodli, že bychom tady měli takový ještě rozhovor teďka o tom, jak vlastně ten celý nápad vznikl. Takže Martine, klidně si odlož ten certifikát. A já bych se tě chtěl zeptat, jak to vlastně celé vzniklo? Proč tento typ služby vznikl? Jak se to stalo? Jo, tak my máme v Brně sice asi o něco kratší zkušenost s komunitními službami než tady v Praze. A já teda ještě kratší, protože nepatřím k těm zakladatelům. Ale sám jsem pracoval v Centru duševního zdraví v Brně a ve službách komunitních pro dospělí. A často jsme se vlastně setkávali s tím, že s takovými příběhy, že někdo začal mít nějaké potíže už třeba v dospívání, ale vlastně nebyla moc příležitost o tom mluvit nebo nějak zpracovávat, co se vlastně děje těžkého. A tak jsme už delší dobu uvažovali o tom, že by bylo fajn vlastně udělat nějakou službu, která se zaměřuje na mladý lidi, kteří třeba ideálně ještě nemají vůbec žádnou psychiatrickou diagnózu, ještě se třeba nesetkali s psychiatrií a naše myšlenka je pomoci v tom, aby se ideálně ani nesetkali s psychiatrií nakonec. Tak to vzniklo. Nějak, no. Takže to, co děláte, vlastně není psychiatrie? No, my v našem týmu aktuálně nikdo nejsme psychiatr, takže to úplně není psychiatrie, ale vnímáme se pořád jako nějaká součást komunitní psychiatrie, jako nějakého širšího pole. A jsme teda hlavně psychologové a psychiatrické sestry a fungujeme v rámci sociální služby. A kdyby někdo potřeboval službu psychiatra předepsat třeba nějaké medikamenty, je to možné v rámci vaší služby? Zatím to není možné přímo u nás, ale snažíme se rozvíjet spolupráci s ambulantními psychiatry v Brně a zatím mám pocit, že to je vlastně docela fajn, že se nám daří se domlouvat, když potřebujeme pro někoho nějaké vyšetření třeba, takže to docela jde. A co bylo vlastně tak jako nejtěžší, s čím jste se nejvíce potýkali, nebo co je stále jako těžké na té vaše práci? Ono je asi důležité říct, že jsme pořád docela na začátku, my jsme začali fungovat jako tým včasné podpory, který vlastně se do velké míry překrývá s tím projektem Nejsem Cvok, tak jsme začali fungovat až letos v únoru, v březnu. Do toho pak přišla ta koronakrize, tak se nám to ještě zpomalilo. A co bylo nejtěžší, možná dát nějak dohromady tým lidí, kteří jsou nějak podobně naladění, kteří mají třeba už vzdělání v otevřeném dialogu nebo si chtějí vzdělávat v tomhle přístupu. Tak to bylo náročné, ale nějak se to povedlo. A pak je vlastně náročné to, že většina z nás nemůže tu práci dělat úplně na plný úvazek, takže se tam musíme nějak sladit časově, tak to je těžké. A potom pro nás taky není úplně snadné se sladit s tou sociální službou, sladit ten otevřený dialog se sociální službou. Zmínil jsi, Martin, otevřený dialog. Jak to vlastně vypadá? Máte výcvik všichni, co tam pracujete v otevřeném dialogu, nebo jakým způsobem tento dialog vedete? No, většina z nás má ten základní výcvik, který dělá narativ. Nikdo, myslím, nemá ze zahrady. A snažíme se v tom dál nějak rozvíjet. Díky tomu, že funguje nějaká jako komunita kolem otevřeného dialogu, tak je vlastně možný se pořád v tom nějak vzdělávat a vzájemně se podporovat, tak to je dobrý, toho si velmi ceníme taky. No. A jak je velký o tu službu zájem?
je to možná těžké říct, protože fakt jsme pořád na začátku a nejdříve pro nás bylo náročné vůbec postarat se o to, aby se o nás dozvěděli ti lidi, kteří by z toho mohli profitovat. To se nám, myslím, podařilo částečně díky tomu Facebooku. A teď zrovna, když začíná školní rok, tak je to takový, že se ozývá hodně lidí. Ale to, že se teď ozývá hodně lidí, tak to je pro nás nová situace. Vlastně nevíme, jak dlouho to vydrží. Zatím máme co dělat pořád a pořád ještě máme prostor pro to potkávat se s novými lidmi. A jaké máte výsledky? No to je taky těžký říct právě pro ten moment začátku. Snažíme se získávat od všech lidí, se kterými se setkáváme, nějakou zpětnou vazbu. Zatím jsme se setkali s pár lidmi, kterým jsme vlastně neuměli mi pomoct, spíš jsme doprovodili k nějaký jiný službě, která dávala pro ně větší smysl. A pár lidí už vlastně od nás odešlo s tím, že dál nepotřebují žádnou podporu. A tam jsme vlastně, jak my i oni měli pocit, že to dávalo smysl se potkávat a dělat spolu dialog. Ale zatím to není nic, co by se dalo nějak úplně podložit. A co vás nejvíc těší na práci? Z čeho máte největší radost? No, mě za sebe hodně těší spolupráce s mým týmem, který je super, je to moc, moc fajn. Je tam skvělý to, že se pořád máme co učit. Celý ten Facebook vlastně nejsem cvok, skrze který, nebo díky kterému se o nás ví vlastně, byť se spolu s naším týmem na něm podílelo ještě několik dalších lidí z Prahu. Tak to je jedno velké učení se a to je fajn. A potom ta práce pro mě samotná, setkávat se s lidmi, mluvit s lidmi s různými zkušenostmi, s různými příběhy, tak to mě zatím pořád baví. Martine, já chci zopakovat, že Martin je tady jako zástupce týmu Včasné podpory organizace Práh, to jsem tady ještě neřekl, a týká se to přímo projektu Nejsem cvok, který najdete i na Facebooku. A já bych se chtěl ještě zeptat Martina, co bych chtěl vzkázat veřejnosti, nebo co bych chtěl vzkázat třeba odborné veřejnosti, co se týče tohoto projektu. Jo. Já bych možná ještě řekl trošku pro upřesnění k tomu, jak to je. Vlastně ten Nejsem cvok je facebooková stránka, která vznikla, kterou jsme vymysleli vlastně jako kanál, jak se kontaktovat v době, kdy byla ta koronakrize a lidi byli hodně izolovaní. To se nám moc nepovedlo, protože ve skutečnosti to začalo fungovat až o něco později, ale byla to myšlenka nejen našeho týmu Včasné podpory, ale taky lidí ze školy Zotavení v Prahu a z takového týmu, který se zaměřuje prvně na podporu vzdělávání, podporu při studiu pro lidi, kteří mají třeba nějaký psychiatrický potíže. Ale v tuhle chvíli se ten facebookový projekt, nebo celá ta myšlenka Nejsem cvok, hodně překrývá právě s naším týmem Včasné podpory. A když se ptáš, Borku, co bych tak vzkázal, asi pro mě je důležitý možná říct to, že fakt je důležitý nějak brát vážně, když nám prostě delší dobu nějak není dobře, starat se o sebe a starat se taky o sebe navzájem, protože máme za to, že to je fakt důležitý. Starat se o sebe navzájem, být nějak sobě navzájem na blízku, nějak pozorní vůči sobě. Máme za to, že to je důležitý jak pro zdraví nebo dobrou pohodu, ale že tak vlastně vytváříme nějaký svět, který dává smysl, že to tak je dobrý. Dobře, já děkuji zástupci týmu Včasné podpory organizace Práh z Brna, projektu Nejsem cvok, Martinovi Novákovi, laureátovi ceny za pozoruhodný inovativní počin v oblasti péče o duševní zdraví. Díky. Díky.